Vážení obyvatelé Ústeckého kraje, drazí přátelé, období vánočních svátků a konce roku má vždy svou specifickou a jedinečnou atmosféru. I když byl tento rok plný změn, obav a nejistoty, pojďme si jeho závěr užít v kruhu našich nejbližších a přátel. Nechme se oslovit magickým kouzlem Vánoc, zaposlouchejme se do zvuku tradičních vánočních koled a připomeňme si, že to nejvzácnější nejsou dárky nebo plné stoly, ale lidé, které máme v srdci. Děkuji vám všem za vaši sílu a vytrvalost v boji proti novému zákeřnému onemocnění, které však lze porazit společnou snahou nás všech. Chtěl bych vám ze srdce popřát krásné období adventu, vánočních svátků a šťastný příchod nového roku 2021. Mým největším přáním je pevné zdraví vás všech. Váš hejtman Jan Schiller.